Tohle pouzdro se jmenuje Kangaroo, je to od značky Warrior Assault System. Vidíte tady. A je to vlastně pouzdro na nějaký M4 zásobník nebo nějaký zásobník do zbraně AR-15 a zároveň je ze předu zásobník na pistoli, pouzdro na zásobník na pistoli. Takže to je poměrně oblíbená věc. Nosí se pak samozřejmě někde na nějaký vestě nebo nosiči plátu tady ze předu. Odjištění toho zásobníku je tady, že prostě dáte na stranu tu pruženku, ta se dá, samozřejmě teďka ona tam moc nedrží, to vidíte, ale tím, že si to tady stáhnu a udělám si ten úzel tady o něco vejš, tak už pak musím překonat nějaký odpor. Je to prostě podle toho, jaký zásobník, jak dlouhý tam dáte, tak si to dá upravovat. Zadu je molevazba, takže tou se to pak připevňuje proplejtáním na nějakou vestu. Takže Kangaroo pouch od Warrioru.